takhle, takhle a dvě prkna uprostřed. Branka. Mhm. Takhle ne, to by asi nefungovalo. No. Tak to bychom měli teďka. Ještě potřebuju lopatu. Tak teďka potřebuji nalákat nějaký krávy. Oni už vyrostly, jo. Do fofr teda, pojďte všichni tři. By mohli i čtyři, no ale... Yeah, jsou dost blbí na to i tyhle tři. No, se tam zasekla prostě o trávu, nebo já nevím. Nejde. No, tak nechoď. Co vy dvě? Hele, tak si to rozmyslela. Ale tohle si taky rozmyslela. No to je dost. Ježiši Maria. Vůbec nevím, kam jdu. No tak snad tam prolezete, ne? No, bych řekl. No, ještě třetí. Ty už to zase nemyslí. Nechoď ven, Ježíši. Já vím, jak to udělám. Na tohle nemám nervy. Může být někdo tak blbej, že se netrefí dovnitř, když ho tam lákám. Ale automaticky se trefí ven. Sám od sebe. No, kde to je? Tak. Řešení pro blbý krávy. To, že to tady mám blbě postavený zrovna. Jdeš, nebo co? Pojď ty. No, prosím. Radši to schovám, oni jsou schopni vylíst. Pojď. Tak, tady vylezeš a spadneš sem. Spadneš sem, tak. To je práce. Ještě nějaká osamecená. A tamhle taky bych mohl vzít obě. Musím se nějak zaseknout, když jim to hned nedám. No, ty jsi tak blbá. Hele, no, konečně se nastartovala. Ještě trávu ti tady vysekám. Teď netrefím domů ani já. Už tady něco chrochtá. Zomba. Dělej, dělej. Hlavně se nezasekni, prosím tě. Projdeš tady mezi stromama. Už koukají kámošky, těšiši Maria, ty jsi... No, zomba. Ještě jsem chtěl dámhle tu. No, když už jsi tak blízko, tak pojď. Neumíš držet tempo. Asi takhle pojď. Tak.
A už jde se zomba. Tam je kráva ještě. Na něj kašlu. A měl bych to nějak osvětlit. Asi tady. Já to tady nebudu zase nacházet. No, když tady je ten sloup, to nemusím osvětlovat, když se musím vylíst pracně. Zvuky čvachtací. Je to normální od zombie? Asi jo. Není to normální, ježišmarja. Ještě čvachtá ten creeper. Všechno kvůli týhle krávě. Pojďte. A kdyby šel creeper, tak zabučte. Hlavně se nezasekávejte. Já mám to jasný. Ale to je zase těžký úsek u stromu. Že to zvládnou. Je. To vám to musím ukazovat vlastnoručně. Už mi došla tráva. Zkušenost. Musím pokosit nějakou trávu. Nebo obilí teda. Asi bych se měl dát louč, aby to tady líp rostlo. Ale zombíku nevidí, že sklízím obilí. Tak neotravuj, ne. To je dost. Už taky chcípnul. A teď, když toho vyskočím, tak to porupu. Tak zasadit honem zpátky. Mám zase nějaký rozmnožováky. Ježiši, zase creeper. Zase ten creepák. Jestli mi pustí krávy. On si tam stoupne a čeká. Říkám, že s tebou mluvím. No, tak se mi to líbí. Můžete mě nechat bejt. Já si potřebuji dát vypálit tu maso. Co to tady za divný díry takový? Co mi vůbec neježíš, už zase. Zase to zkouší. No, tref zombíka, tak se mi to líbí. Tak hezky jste se pomlátili. Tak se mi to líbí, co ten pavouk. Slyším pavouka. Někde tady něco zkouší. Říkal jsem, že si potřebuju dát vypálit maso. 25 masa, to je, tak se mi to líbí. Tak, tady to zatím trošku ucpu. Hned druhá kostka blbě. Aha, tak to ucpu opravdu jenom trošku. Sakra. 14 kostek, to neucpu, tuhle tu díru. Aspoň trošku.
No. Asi bude muset přijít na řadu lopata. A něco tady sjedu. Nějaký cvičný Enderman náhodou někde, že by se tady zatoulal. Samozřejmě, že ne. Bych toho chtěl moc. Tak, ještě 7, to mi samozřejmě nevyjde. 4. 4 kostičky. Tady je nějaká zbytečná hlína. Tak. Se pavouk. Buď je pod tím, nebo někde dál. Tak. Jak je to s množením? Jo, už jsou čerství. Některý. Se hodí vždycky. Honem se najím. No, tohle už by mělo být v pohodě s jídlem, ale nebude to v pohodě s něčím jiným. Tak. Ježíši Maria pavouku. Musí děsit. Jsem uklízel. No, to je asi všechno. Ještě tohle. Tak. Můžu jít pro další krávy. Si udělat větší záhonek. No, to bude spotřeba. To bych asi měl, no. Jenže. No, tak zkusím to trošku rozšířit. Tady to je stejně takhle blbě převislí, akorát do toho spadnu, jak se znám. Že tady to tady potřebuji, abych tam nahnal ty krávy tudy. Chodí v záhonku. Jsou dneska kostlivci. Tohle to tady teda nechám. Tady to trošku můžu ještě skopnout. Je, ty sem vůbec nechoď. Nechci upravovat další díru. Doufám, že tady klid. Tak, lopaťáka. Tady si nějaký větší nájezd. A tady ten převis musí zůstat, no. Takhle blbě. No, nevadí, no. Takže tady udělám nějaký takový další záhonky. Co ty pavouci tam zkoušejí? Do země nechci stavět, je zbytečný. Došla lína, jo. Ale pavouku moc tam neřvi, nebo tě vyřeším. Dej
Dejte mi všechno hlínu. Potřebuju, což bych to udělal takhle. No, tady mi to nějak nevychází. To by mohlo fungovat, ne? Myslím, že na ty dvě kostičky to funguje. No, uvidíme. Takže bych to mohl dát ještě tady, no, ale tak radši ne. Jedna kostička. Mám tu motýku schovanou někde. Co je ten pavouk? Tam je někde zavřený. Tak, motýka. Jsem si nevzal semínka. Zrovna když jednou je potřebuju, tak je nemám. Tolik jich asi tam nedám, ale to nevadí. Teď jsem si mohl udělat takový nájezd. Teď jsem ho tady měl. Protože když takhle tam spadnu, tak to se nezdupe. Ne. No, ale když tam spadnu jinudy, tak se to zdupe. Proč ho ještě takhle udělám? No. Uvidíme, co to bude. No, je to takový blbý místo. Zrovna když mám hlínu ještě. Místo čeho si dám. Tak to tady dodělám. To by mohlo. Ještě si se dám světlo. Tak, teďka ty semínka. Ne, teďka ta motýka. Aby se mi nerozbije. Než to dodělám. Zvláštní pole. Co je tohleto? Za chybu. Zasadíme a nazdar. Zasadíme. Všude, kam to jde. Asi můžu sázet i pod nohy. No jo. Aspoň co. No, zajímavý políčko. Ale jelikož tady to roste i... No, uvidím, až to vyroste. Jestli to náhodou neuschne, tak bych to mohl... ještě nějak zefektivnit. Tady ty prostředí by mohly být plný. Ale to stačí. Co to je? Jdi dolů. Co? Aha. Jsou věci tohleto. A já jsem jich zasázal docela dost. Já se můžu rozmnožovat, jo. Sakra. Co ty? A ještě někdo? No, ty už nemáš nikoho k sobě. No, tak to máš smůlu. Tak. Ještě bych mohl někoho přivíst, a těch je tam ještě víc. Nebo že bych je rozmnožil, to přivádění je takový o nervy. Tamhle, já už mám jednu trávu jenom. Tak ještě tamhle tu tam vemu, no. Když se mi moc nechce. A tamhle jich je víc, tak já jich vemu víc. To za to stojí trošku.
Tyhle čtyři, když tam dotáhnu, tak to bude dobrý. Tak už budu spokojený. Hy? Seš, tady seš. No tam jsou ještě dvě. No, to už by se mi nepovedlo. Už takhle se vždycky nějaká zasekne, to známe. Neutíkejte, nestrácejte se mi. Budu muset přes pavouka. Ty chceš zdrhnout, já ti to vidím na očích. Doufám, že nebude útočit. Nic mu nedělám. Kráva se tady zasekla. Tak. No, pojď, dělej. Ona se zasekne metr před koncem. Tady jsem, koukáš na mě, tak pojď. Ty jsi úplně blbá kráva. Ale úplně. Kde je ten východ? No. Pojďte. I ta blbá jde. Prostě nepůjde. No, pojď. Taky blbou krávu tady mám, tak je to dobrý. Uhněte. Duen. Kde to je sakra? Tak. Teďka si sem schovám tenhle ten hezký krumpáč. To je škoda sebou nosit. Tenhle musím zničit. Kosti jsou mi na prd. No, tak můžu je tam dát. Tak. 17 kůží. Takže teďka se tady musím ochomejtat, aby mi to tady vyrostlo všechno. Abych to mohl sklidit. Pořádně je rozmnožit. Nějaký zvuky se mi tady dějou. Takže co? Co teď? No. Já bych mohl jít pomalu na Endermana zase. Už jsem tam dlouho nebyl a už se stmívá a já tam jdu. Já to potom postavím enchantovací bednu. Zničit. Enchantovací bedna. A pak ty. Sakra. Támhle jsem byl. Tady jsem byl. Ty kaktusy nějak neubývají, nebo já nevím. Tady jsem chytal Endermana. Že ty knihovny. Budu muset vyrobit. A na to budu potřebovat ještě papír. A to znamená bambusy. A ty taky nemám. Já si tady rovnou cestou natěžím bambusy. Tam si taky zasázím. Tady někde rostly. Já jsem je tady viděl. A tam už je zomba. U záchodu nikdo. Bambusy. Ale s creeperem. Že bych to zasadil tady. Bych taky mohl. Záleží, kde se budu víc ochomejtat.
Musím tam přeplavat. Nedá se nic dělat. Kolik mi to z toho padlo? 7. Ale už mi asi dochází hlad. A to tady musím vymlátit. A hezky do kaktusu, tak se mi to líbí. Jo, teď mi kaktusy pomáhají. Rozhlídnu se, jestli není Enderman. Není. Takže si jdu pro kaktus. Tam má jenom pavouk. Zomba se za mnou táhne celou dobu asi. Tak mu udělám radost a zabiju ho. O jo, jenom ho podrbu. Koukáš úplně jinám a střílíš na mě, co to je za blbost. Tak. To bylo rychlý. A už jsou 3. A tamhle jsou kosťové. To zasadím sem doprostřed. Tady budu asi nejčastěji. Enderman. Ha, ha, ha. Takže ještě sázet nebudu. A zrovna tam vždycky, kde jich nejvíc. Jo, tady bouchnu ten creeper. Co ty zombové, už se mi se třást. Jo. Takže... Tady si postavím další záchod. Na tom 3, 6, 8, to mi nebude stačit. Písek mi nepomůže. No, dobře, tak takhle. Ne, zombo, nech toho. Teď na tebe nemám čas. Tam ještě seš. Tohle rozbiju, tebe zabiju, když už tady teda opruzuješ. Trošku si takhle couvnu. Enjo, pojď. Kostlivec, ať ke mně nechodí. Kam šel? Endermane. Dobrý, no. Hele, a 2. Ohohohoho. Mňami, a ještě pojď ty. A taky mi to pust. No, přines mi ten písek, dělej. Pojď sem, já tě vidím. Ale jestli neprojíš, já si to radši vyzvednu, no dobře. Tak ten asi nepustil nic. No, už po mně jde kostě. Měli. 3 endermeni, oni byli asi 2, pak se teleportnul někam ten jeden. 15 písku, to tady můžu začít. V životě nezasypu tohleto, ani kdybych se zbláznil. Tady nechám, jako výstrahu. Nějakýho Endu by to chtělo. Se musím podívat taky na brnění. To už budu mít taky možná rozbitý nějaký.
Nebylo zrovna dobrý, kdybych tady chodil nahatý a nevěděl o tom. To jsou zrovna ty kostlivci, když tady chci sázet bambusy. Já mu rychle čeknu, no už nemám hlavu. Tak nejdřív vemu vás. Tak, 40. level. Zatím můj rekord. Creeper dělá, že mě nevidí. Známe ty jeho triky. No, už mě vidí. Teď jsem ho měl zabít. Tady všechno rozbíjej. On je zlý. No, ještě blbej písek, tím to ani nezacpu. Pak tady toho Endermana už vůbec nenajdu, tady v těch dírách. Je, to stavím na sebe. Já si tady poklidně stavím bambusy, nech mě bejt. Jo, něco si říkal. Tak pojď. Zdravě, jak se ti tohle bude líbit. No. No je klid. Dalšího Endermana tady už asi nenajdu. Takže si půjdu pomalu. Tu díru bych měl zasypat, nebo tam... No ale jak? To bych musel tady tím pevným... Tak to asi po tím pevným, no. Tam, no tohle zrovna moc pevný není. Z toho náhodou objeví Endermana, já ho neuvidím. Abych nepřežil. 23 písku. Takhle to zazdím. A je to. Objevil se tady někde mezi tím, co jsem tady pracoval. Nezdá se. Takže já si jdu uklidit perlu. Zase černý kaktus. Už hořej. Už plápolaj. Asi ještě tady doběhnu do nich seknout. Tak. Kam jdeš? Tadle bych mohl taky zadělat, to je hrozně hluboký. Chtěl nějakou zadělávací taktiku tady to. Ne, málem jsem tam spát. Aha, to jsem zrovna nechtěl. Jasně, jasně. Házejte mi klacky pod nohy. Jo, to mám už jenom písek. Aha, no, tak s tím jsem nepočítal. No, tak nic, no. Co to tady, tady taky? Ty jo, to je rozbombardovaný. To nebudu zadělávat pískem půl hodiny. No a co s ním jinýho? Tak. Ale to jsem dělat nechtěl. Ale zbavit se ho takhle můžu. Proč ne?
teďka si vlítnu sem do bedny, vemu si, nevyrostlo nic. Vemu si kůže. Nebo jsem si už vzal předtím? Nevzal. Tady jsou. Vemu si hlínu. Šutry mám. No. A mohl bych vyrobit ten crafting. Když už jsem tady. Já mám knížku. Nemohl bych vyrobit. 23 kůží. Tak, kde je slunce? Tamhle. Jede kam? Nahoru. Ještě hodně času. Takže. Já půjdu asi za krávama. Za krávama. Takže budu muset vytvořit tu bednu. Kolik mám už těch perel? Tam jsem se nepodíval. No, ještě jich je stejně málo. Celkem jich potřebuji víc. Kolik jsem říkal? 3, 6, 12 na portál a pak potřebuju ještě, abych ten portál našel, to aspoň abych si jich vzal takových 5, bych měl do zásoby. To je ještě dost času. Tak. Něco málo tady posklidím. Znova zasadím. Tady to je taková zahrádka na prd. Tak se bych zase taky trochu vylepšil. Takže když to došáhne přes dvě tam a dvě tam, tak to bych mohl teoreticky dělat takhle. To mi uschne. Sakra. Už to nemůžu sebrat. Ne. Tady nejeví nekonečná voda. Nebudu tak dlouho rozčilovat, že ji tam prostě dám. Tak. Dobře. A tady už to dvě políčka je. Tady musím nechat vodu. Takhle nějak. Tak. Zmenším, no, ale to je jedno. To stačí. A ještě bych to mohl takhle
mohl? Nemohl. Teďka to nemůžu skřížovatět. Ale mohl bych udělat jednu jinou věc. Když se vymýšlím nějaký voloviny. Nebudu nic dělat. Takhle teď to akorát zvořu. Ne. Když jsem měl ještě skoro půlku. To nářadí nic nevydrží. No, rozhodně toho tady bude víc teď. Asi snad vyrobím ještě jednu motiku. To je sekera. To je motika. Kamená, to nic nestojí. Já jsem tam rozkopal něco, co jsem nechtěl. No, to uschne. Možná to neuschne, když je takhle blízko. Zasadím. Teď mi asi dojdou semínka, Ježíš Maria. Že těch mám, že nevím, co s nima. Takže to mě jako moc nevadí. Tak. No, už je to trochu lepší, než to bylo. Teď se podívám sem, no moc toho tady není. Ale přece jenom něco si z toho pozbírám. Se mi hodí každý kousek. To jsem z toho moc nepozbíral. Zas tady stojí na hlavě. Jdi dolů. Tak. Něco tady pomnožím. Nahoře. Tak, 40. level. Tak, je slunce. Už zapadá. Potřebuji rychle ke kaktusům. Ne, nechci. Musím sem, tady musím odložit dvě perly, to znamená, že mám tři. A 23 kůží, to si tady nechám. Tady mám 3, tam mám kolik? Jednu nebo dvě? Tak, musím zpátky. Kaktus je nepřítel, tak. Teďka se musím podívat za těma bambusama. Ty budou furt stejný, ale teď jak se tam budu ochomejtat, když já nevím, jestli rostou v noci. Ale tady nějaký, který si taky vemu. To je zákon schválnosti. Vždycky, když je začne noc, tak začnu mít hlad. Já bych si toho nevšiml. Armáda menší. Aha! Tamhle seš. Pojď sem. Armáda si mě nevšimne. Ne. Dobrý. Mimo záchod, jo. Co to má znamenat? A ne, že odejdeš. Bude mi to doufám stačit, tejto. 11 hlídny. 1, 2, 3, to mi stačit nebude, do prčic. Mám tady ještě něco, dřevo, šutry.
ještě creeper ne, snad tam na mě půjde. Doufám, že ne, že mi to zničilo, jo. No, půjde na mě, proč ne? Ne! Žžžž. Ten já udělal nějaký velký. Tak pojď. Koukám na tebe. Hej. Pojď, já se tě nebojím. Co jsme jim mohl dát? Skrblík. Co zase s tímhle? To abych to opravil nějak hned. Aspoň těma šutrama. No a pak už vůbec nebudu mít šutry na dělání dalších záchodů. Dál. Zase menší armáda, ale nic. Žádný posily nemají. Tenhle pavouk na mě půjde. Na mě se zničí meč. A další nemám, to bych ho tady rovnou udělal. Sejmu. Neotravuješ. Doufám, že tady mám železo. Mám. Meč je za dva. Říkám za dva. Je. Tak. Tak, creepře. Teda ty, Endermane, pojď, další. Jo, vy jste dva. Taková zrada. Nic jsem tam nenechal. Creeper. U mých bambusů. Nic. Tak bych to měl zazdívat, jenže já to potřebuju, ty šutry. No, už jsem si myslel, že jsou to tři endermeni, to jsou tři zombíci. Se vás. Sice pěkná armáda. Rozbil bych si u vás meč. Ha! Enderman! Ha! Onem na něj. Nejzmizí. Jo, obrněnej creeperama. Nový meč si na to vemu. Máme tady ty triky. Dát mi rozbitý meč. Pak víme, jak to dopadne. Teď už tě dám, tak. Tak, zase kolečko, nebo čtverec teda. Tady musím dát takhle sloup. Takhle dávat bacha, ať se na něj nepodívám. Tak teď to tady zazdím. Odkopnu. Se na něj musím podívat.
To mi tam nevychází. Pojď. Tak, nechoď dvířkama. Chcíp. A dej to sem. Jo, haha. Tak se mi to líbí. No. Tak za chvíli největší problém budou kaktusy. Teda kaktusy, bambusy. Ne, už rostou. Tak, endermeni jsou sice nedostatkový zboží, ale pomalu a jistě lezou. Ještě jednou bych chtěl nějakého existujícího záchodu. No, už svítá, sakra, už to nestihnu. Kaktusy jsem tady vymítil. Celkem dost. To už na dalšího endermana nevypadá. Zbytečnej tady překáží, to měl sundat. Jo, creeper. Tak pojď. Ale ty on nebráň. Čtyřicátý první level. Sejmu tohohle creepera, nebo ne, ho nechám bejt. Snad se mi to nevymstí. Už můžu trošku sklízet. Rostou. No, počkat.